Fakulta multimediálních komunikací z Zlínské univerzity Tomáše Batě, tak z mého pohledu ve velké míře navazuje právě na aktivity baťovské ve Zlíně, a to především na školu umění, která vznikla v roce 1939 a působila přes válku, kdy byla zrušena a přestěhovala se do Uherského Hradiště, neboť budu, ve které škola umění působila, tak zabrala SMB. A v té návaznosti je i nějaký apel na praktičnost oboru, které se na Fakultě multimediálních komunikací vyučují. Je to velmi široké spektrum oborů, které jdou od designu oděvů, designu bod, až k designu skla, případně prostorové tvorby. Ale pořád velký prim zde hraje také audiovizuální tvorba a reklamní fotografie, to znamená jakési velmi užitné obory. Ale zároveň reprezentantem fakulty je Petr Stanický, který působí na poli volného umění. Je to absolvent akademie z ateliéru Kurta Gebauera. On sám má také zkušenost z Ameriky, studoval na New Yorkské School of Art, působil u Jeffa Koonse a jeho tématem je vztah prostoru, architektury, hledání kontextu místa a často na pozadí dvourozměrné hmoty v podobě tablového skla, které tím, jak za sebe se skládá, tak dotváří nebo nachází nový prostor. A často právě i v nějakém kontextu. To sice v případě naší výstavy neplatí úplně, protože jsme převzali už hotový objekt, takzvaný 14, který je umístěn ale zase v nějakém kontextu architektonickém, nějakém průhledu, který je pro tu instalaci důležitý. Z ateliéru grafiky tak je Zuzana Vanešová, která se ve svém projektu zabývá tématem takzvané červené knihovny, hledá nějaké asociace, které můžou být spojovány s červenou knihovnou, s příběhy, které jsou často na hraně nějaké nechtěné ironie, a zároveň na pozadí těchto asociací, které ona si k jednotlivým momentům, které můžou být obsaženy v takové literatuře, přiřazuje, tak zároveň hledá nějaké závažnější sdělení, které promlouvá o genderovém nastavení žen ve vztahu k mužům nebo vůči společnosti, která, ať chceme nebo nechceme, pořád má především maskulní rys. Velmi zajímavým a velmi provokativním také je diplomová práce Lukáše Krnáče, který je absolventem ateliéru designu oděvu. Je jeho práce, ve kterém se z mého pohledu srovnává také s tím, odkud pochází, protože pochází z malé vesnice. Ostatně jeho diplomová práce se jmenuje Dědina a je to provokativní sladění se s tím, jak by bylo možné použít motivy, které jsou srozumitelné pro místo, odkud pochází, nebo pro vesnické prostředí, jak je možné je zkombinovat s něčím, co je praktikovatelné ve vysoké módě nebo v módním designu. A v tom, jakým způsobem jednotlivé náměty kombinuje v různosti použitých materiálů, je z mého pohledu velmi, velmi přesné a zároveň to promlouvá o tom, že určitě Lukáš Krnáč je už osobností, designerskou osobností, o které budeme ještě
určitě několikrát slyšet. S módou a s aktuálními tématy, které se na poli módy v tuhle chvíli diskutují, objevují, tak je také téma udržitelnosti módy pomocí nových postupů, jako je recyklace. A recyklaci ve vztahu k módní fotografii tak si vzala Lucie Šepotová, která se rozhodla, nebo která se snaží zkombinovat tohle téma ještě s tím, co je spojeno s fotografií, a to nalezení také nějakého řemesla a spojení recyklované módy s analogovou fotografií, a vytváří kombinaci, která se vrací k tomu, na čem je móda stejně jako fotografie postavená, to znamená schopnosti ušít a schopnosti vyfotografovat a vyvolat snímky. Poslední diplomová práce z Fakulty multimediálních komunikací tak je práce od Jana Veselovského, který také se snaží najít aktuální téma v rámci designu, v rámci průmyslového designu, ve kterém je velmi živě diskutovaný takzvaný upcycling, to znamená vzítí věci, která už je nepotřebná, jeho dotvoření a najítí nové užitné hodnoty. On šel podobně důsledně jako Lucie Šubertová v tom, že si prošel školu, našel nepotřebné materiály a ty zkombinoval do nového tvaru a nové užitné hodnoty, zkombinoval v laboratorní trubice kovové trubky do podoby nového svítidla. Zároveň, ale součástí té diplomové práce, je také webová stránka, která se snaží sdružit další podobné designéry, kteří se snaží uvažovat stejným způsobem a vytvořit jakousi databázi podobných projektů.